Dámy a pánové, vítám vás ještě jednou na dnešním setkání, jehož smyslem je připomenout si krátce uplynulých 20 let života naší akciové společnosti a při té příležitosti podepsat dokument, který prodlouží trvání dohody o společné strategii akcionářů o dalších 10 let. Chceme-li zabezpečit svou budoucnost, musíme znát vlastní historii. Dovolím si vám proto ve zkratce vypovědět příběh naší vodárny historických, zejména politicko-ekonomických souvislostech, jak jsem je vnímal já sám během let, jako člen představenstva a v posledních 12 letech jako jeho předseda. Před 20 lety převedl český stát na samosprávy měst a obcí bezúplatně sice obrovský, ale notně zanedbaný majetek státních vodárenských společností. Přesto každý z těchto regionálních monopolů v sobě skrýval velký pozitivní potenciál. Naše společnost měla po založení 78 akcionářů na jméno. Města a obce vlastnily kolem 95% akcií. Zbytek do 100% byly akcie na doručitele, které vlastnily tzv. Dykové a některé fondy. Podobnou strukturu měla většina smíšených vodárenských společností. Stát si ve vznikajících akciových společnostech zajistil postavení držitele tzv. Zlaté akcie, kterou držel Fond národního majetku. Navíc z důvodu zajištění stability vlastnické struktury prosadil stát úpravu stanov, která neumožňovala prodej akcií na jméno mimo danou akciovou společnost. Šlo o omezení převoditelnosti akcií a všech práv s ní spojených, práva hlasovat na valné hromadě a práva na dividendu. Fond národního majetku pověřil výkonem práva zlaté akcie Ministerstvo zemědělství České republiky. Od roku 1996 probíhala po celé zemi více či méně konspirativní činnost skupin, které byly řízeny advokátní kanceláří Dáňa, Pergl a partneři, zastupující koncert Vivendi Water Česká republika. Tyto skupiny všemi prostředky usilovaly o ovlivnění samospráv velkých měst i malých obcí směrem k prodeji akcí vodárenských společností s cílem získat majoritní podíl ve společnostech. Nákupci informovali, že nakupují akcie pro Českou spořitelnou akciovou společnost. Česká spořitelna však ve skutečnosti plnila jen funkci prostředníka s dobrým jménem, jehož zbytky v této době ještě měla. Byl realizován projekt Morava a projekt Čechy, kteréžto projekty měly vést k totálním ovládnutí vodárenského trhu zahraničními společnostmi. Problém omezené možnosti převodu akcií byl vyřešen sofistikovanou metodou obcházení zákona, a to souborem smluv o prodeji práv spojených s akciemi, práva hlasovacího a práva na dividendu, a systémem smluv o smlouvách budoucích, kterými se obce a města zavázaly prodat akcie, až to stanovy konkrétní vodárenské společnosti umožní. Autorem byla zmíněna advokátní kancelář. Je zřejmé, že primárním cílem bylo získat majoritu a na valné hromadě poté ve vhodné době dosáhnout zrušení omezené obchodovatelnosti akcií. Tento proces proběhl i v našem regionu. Celkem 54 obcí prodalo v uvozovkách své akcie, když jim nákupci České spořitelny vysvětlili, že když akcie neprodají teď hned za stovku, tak je neprodají nikdy, protože budou mít cenu papír. Nominální hodnota akcie byla 1000 a je 1000 korun. Považovali jsme za důležité z pozice největšího akcionáře na to reagovat. Proto jsme iniciovali v roce 2000 usnesení zastupitelstva města Přerova a deklarovali, že město Přerov se nebude akcí zbavovat. Bohužel část obcí smlouvy uzavřela již před tímto datem a část menších akcionářů prodala i poté, bez ohledu na to, že nejenom Přerov, ale i další velcí akcionáři smlouvy Českou spořitelnou neuzavřeli. Nicméně v roce 2002 na podzim, těsně před komunálními volbami, přišla do Přerova další nabídka České spořitelny, o které někteří představitelé našeho města vážně uvažovali. Byla to nabídka třikrát výhodnější, jak ta, na kterou přistoupilo 54 našich drobných akcionářů, tedy 300 korun za akci. Navíc se jižní vodárenská akciová společnost jako partner České spořitelny v nabídce skutku velkoly se zavázala podporovat sportovní organizace na území města.
hodlali takto získat bezmála 30% akcií města Přerova a za 70 milionů, další skoro 20% akcií již získali od menších akcionářů za necelých 20 milionů a 20% akcií plánovali získat od dalších větších měst, Hranic, Lipníka, Kojetina či Tovačova. Kdybychom tomu tehdy společným úsilím a osvětovou činností nezabránili, tak mohli získat celou naši společnost za směšných 110 milionů korun. Společnost se zapsaným kapitálovým měním blížícím se 1 miliardě se skutečným měním kolem 3 miliard. Společnost, která vytváří 90 milionů odpisů ročně. Neuvěřitelná drzost nemající nic společného se slušným podnikáním. Nahlíženo zprava či zleva, vyslovené okrádání měst a obcí. Stát těmto aktivitám našemu překvapení jenom tiše přihlížel. V čase, kdy jsme odrazili tento první útok na integritu naší společnosti a přijali první dohodu o společné strategii, uvědomili si organizátoři vykrádání našeho vodárenství, že zvolená metoda nese jistá rizika, a to nejen právní. Neboť zmocnice infrastruktury získáním celé vodárenské společnosti znamená do této infrastruktury nakonec i investovat. Navíc ryze privátní subjekt by obtížně dosáhl na dotace z veřejných zdrojů. Takže vymysleli mnohem sofistikovanější metodu, jak vysávat miliardy z našich vodáren, aniž by je vlastnili. Jde o parazitickou metodu provozního modelu. A opět se naše společnost stala předmětem útoku tzv. Strategických partnerů či investorů. S nabídkou se první přihlásila Vivendi Water Česká republika, dnes Veolia, které řediteloval dr. Tomáš Paclík, daňový poradce a majitel Viktorie Plzeň, původem ze Zábřehu. Stalo se tak po jednom roce klidu v dubnu roku 2003. Za hypotéz razanci sobě vlastní vstoupil do hry další zájemce o pronájem naší vodárny a sice Severomoravské vodovody a kanalizace Ostrava, v té době vlastněný skupinou Penta. Princip určitě znáte. Společnost se rozdělí na část infrastrukturní a provozní, která se převede na nadnárodní koncern. Infrastrukturní majetek se ponechá v majetku města obcí, které tuto infrastrukturu opravují a investují do ní. Jde o opravdu geniální myšlenku. Zprivatizují se zisky a z komunální výdaje. Konkrétní čísla z vodáren ve Zlíně, Olomouci a Prostějově, které provozuje Moravská vodárenská, ukazují, že nájem, který je stanovován ve výši odpisu, nekryje ani náklady na prostou reprodukci. Je smutné, když tyto smlouvy musela označit za nemravné a pro majitele infrastruktury nevýhodné kromě několika desítek poctivých, ale bezmocných komunálních politiků až Evropská unie, která následně odmítla poskytovat dotace nebo je významně krátila těm, kteří takto svou infrastrukturu pronajali. Bylo od počátku nad slunce jasnější, že tyto dlouhodobé provozní smlouvy jsou výhodné toliko pro provozovatele a pro několik jedinců, kteří model pomáhali prosadit a sedí za odměnu v dozorčích radách těchto zahraničních společností. Skutečnou tragédii našeho vodárenství završil fakt, že se provozní model stal v letech 2004 až 2006 dokonce součástí ministerstvem zemědělství podporované koncepce. Připomínám, že příslušný ministr poté za záhadných okolností zbohatl a několik let poté odešel nepříliš dobrovolně z velké politiky. Ale nebyl to jen on, kdo tento model vehementně prosazoval. Další lobistická skupina se vytvořila ve vedení Svazu města obcí a významným propagátorem provozního modelu se stala do té doby úctyhodná instituce jménem SOVAK, kterou opanovali zaměstnanci zahraničních provozovatelů. Tento mnohostranný tlak a skutečnost, že v naší zemi došlo reálně k propojení politiky a biznisu na všech úrovních, vedly k tomu, že 2/3 vodohospodářských společností své zisky posílá do zahraničí a cena vody v těchto společnostech extrémně rychle stoupá. A občané platí jako mourovatí. Snaha prosadit český provozní model, který morální úrovni odpovídá vykrádání hrobu, jako univerzální a jedině správný model ve všech vodárnách měla potom vést k tomu, že si posléze všichni navzájem řeknou, že když to udělali všichni, muselo to být dobré,
většinové a demokraticky zvolené řešení.